Nebudu ti říkat, jak se máš chovat. Na co sám nepřijdeš, to nemá cenu simulovat. Můžeš hádat, co má kdo za sebou, za svým si stát i s pokrou se k tím lidem chovat. Ale nejseš lidma, předsudky stranou, jinak nikdy nezjistíš, jakou jít branou. Co tobě přijde správný, to mně se třeba nelíbí. A co je v toleranci, a když my jsme to rodili? Když na to přijde, budu bojovat za práva člověka, já nenechám si koho dělat předsudků otroka. Nevím, kudy vede ta správná cesta štrýtu, ale jsem si jistý, že každý má svou vlastní realitu, soukromý život ve společném povědomí, vlastní sny a vlastní svědomí. Vlastní cestou nepůjdeš tam, co už někdo šel. Někdo možná ovlivňuje tvůj život víc, než bys chtěl. Tvoje rozhodnutí je tvoje svobodná volba a cesta štrýtu není vždy, kde se neprojede roba. Tak bojuj za svůj názor, nenech se zmást, propouvej volně prostorem, ukroj si světa část. Lidi si sebou berou štíty, ale já nechci útočit, si šířit milomilovní býty. Znaj odpovědi na otázky už předtím, než se zeptaj. Je to hotová věc, je to přesně tak, jak čekaj. Já nevím, kudy vede ta správná cesta štrýtu, ale jsem si jistý, že každý má svou vlastní realitu. Soukromej.